Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás ze stěny nějakého mrakodrapu v LEGO City Undercover. V LEGO City, tak. A hrajeme hru LEGO City Undercover. A nás tedy čeká nějaká další mise, na kterou jsem velice zvědav, ale rozhodl jsem se vylézt na tento svérázný mrakodrap a zjistit, co za tajemství skrývá tato veliká parkour pasáž. A zjišťuji, že zatím jen samé dobré poklady. No a mezi tím, než já se tady doblbnu s kostičkama, bych se vám chtěl omluvit za to, že nevyšel díl Titanfallu v pondělí. A což pro ty, co nevidí, co to je, tak je to hra, kterou hraju na Xbox One. A je to střílečka multiplayerová, vynikající. Všem doporučuji, kdo neviděli, tak ať zkouknou. Takže její díl vyjde o víkendu a krom toho, že dokončíme kampaň, jako kampaňovou část, jupi, Dr. Jones, takže krom toho, že dokončíme kampaňovou část, se začneme zaobírat takovou maličkostí, kterou je, jak se tomu teď nadává, jo, ryba, nemám rybu, kterou je nový DLCčko, který právě vyšlo a na který jsou fakt jako hodně dobrý mapy, takže můžete se těšit na bažinu, pak na něco, co vypadá trochu jak strona. Wow, způsobil jsem dopravní nehodu, kde mohl někdo zařvat. Jsem to ale dneska nezodpovědný řidič. Každopádně uvidíte sami. Ty mapy jsou rozhodně super, rozhodně se těším, až si je zahraju, až uvidíte i vy a uslyším váš názor na tyhle mapy. Takže ale teď se vrátíme k LEGO City Undercover, naší sérii, která se pomalu blíží ke konci a nahradí nějaká další LEGO série. Jaká to bude, to si sám vymyslím a sám rozhodnu. Pár kandidátů už tady je, ale myslím, že začne, že to bude tím, čím celá tahle LEGO mánie na různá LEGO herní mánie začala. S těma dle vtipnýma gigama a podobnýma věcma. Mnozí z vás už jistě tuší, ale vy z vás, co netušíte, tak se nechte překvapit, určitě to bude stát za to. A my už dorážíme k jinému papalárdovi. Ne, jsem sem neměl jet? Jo, měl, ale z druhé strany jsem. Tak. Tohle jsem vždycky miloval v GTAčku, takhle najet někam, kde mě ještě ten, ale blbinec úplně neregistruje, což je úplně super. Takže musíme se vloupat k panu papalárdovi, jo. Do zmrzlinárny. Takže. Wah, wah. Takže další parkour. Wow, super. Tohle jsem hezky pohnojil. Takže znova. Dneska pokud zní nějak extrémně unaveně, je to tím prostě, že mám za sebou fakt dost krušných pár dní. A vzhledem k tomu, že je půlnoc, tak se mi prostě chce strašlivě spát. Tak. Pozbíráme mincičky. Jo, kytička, tak zalití. Tak to tady zkrášlíme, no, když už jsem tady. Hele, to chci vyhodit do luftu. Nemám u sebe nějaký dynamit? Náhodou nemám. Hele, slyším prase. Slyším prasátko. Není na té střeše prase? No jasně, že jo. Jú, jdeme se projet. Tak se mohl budeme muset vyskočit ještě jednou, protože prasátko přece musíme odpálit dělem ke svýmu právoplatnému páničkovi, to se na mě nezlobte, já nejsem takový zloděj, abych kradl prasátka do jejich šťastných domovů.
Nedělo, tamhle, za mostem. Wahoo! Jedu v protisměru na praseti a mám se velmi dobře. A jedu v protisměru na praseti a vede se mi velmi dobře. A teď přijíždím ke svýmu malýmu dělu. Nácpu tam prasátko a odpálím ho domů. Tak. Měl jsem v té písničce ještě zmínit to, že ho vystřelím slepici. Vždycky mě to šokuje. Tak, to by bylo další. Zachránění prasátko, už druhý. Jsem to ale hodný chlapec. Zachránce prasátek. Wahoo! A oh, hezky. Ušetřil jsem si pár metrů. Tamhle na té věži jsme byli v live streamu. Si pamatuju. Wow! Tak cestou postavím tady budku. Protože ty jsou celkem užitečný, když k ničemu, ale udělá to hezký zvuk. Tak. Odnění mě to gangstrem a snad ty žlutou, zlatou cihličkou, super. Super, byl jsem odměněn, takže si jdeme znova zaskákat. Tentokrát už snad naposled. Dobře, tref se ale. Hodnej rohlíček. A hop, hop, hopity hop. Hop, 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 hopity hop. Hop, hop, hopity hop. Hop, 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 hop. Tak, a teď už jenom vykrádáme. Nesoustředíme se na blbosti. Rohlíku. Super. A jump dovnitř. Tak, teď. Bude nahrávací obrazovka určitě, takže si chvilku počkejte. Ano, je tam. Takže, střih. Tak, jsem zpátky. A máme tady super tajný vchod. Dovnitř. A pár tu gangstrů. Taky uvnitř. What is going on in there? Oh, you guys are making a big mistake. When Rex finds out you did this. Who do you think sent us? What? Why did he? I'm sorry. What's that? I can't hear you. Oops. I broke the handle. I said, why did zmrazili nám šéf a parchanti. Dobře, zapamatujte si, ničíme tyhle ty. Kornouty se zmrzlinou. To potřeba. Tak, do toho nám hrají italské rytmy. A tak někdo dostane hezky po italsku po čuni. A pak budeme se zachránit šéfa samozřejmě. Tak jdeme. Kdo chce dostat počuní? Tak. Trochu mi to připomíná kmotra. Chceš, aby se ti stala nehoda? Ty jako co předvádíš tady s tím? Wow, to musel bolet, tak jsem mu... Dobře, no tak. Well, teď jsem si rozbil šéfa. Tak evidentně se dá ještě postavit zpátky, no ale... Nevím, nebyl bych asi tak nadšený. Nemáš tam jinou? Dobře, tak asi nemáš. Repráček. Tohle to mám ještě uzamčený, což je blbý. Jsem boháč. Ale jsou to pěkné rytmy, to musíte uznat. Ale vinný, uklidni se. S kvělíkem na hlavě toho stejně moc nevymyslíš. A to můžeš být, jaký chceš. To chce zelený. Tak,
co stane, když to zmáčknu, dostanu bednu. Bednu odnesu tam, kam mám vodný z bedínky. Ale prosím tě, v klidu jiný. Jo, ještě jednu bedínku potřebuju. Není tady pod stolem, pod židlí. O, co to bylo? Jo, asi nějaký modrý ten. Takovinec. Jo, tamhle, jasný. Tady postavíme si teda šéfa. Pozbíráme ale i peníze. Protože minule mě to trošičku namotivovalo, jak jsem měl ten plný počet penízků a chci to zopakovat. Woohoo! O, já můžu být převlečený. Through a secret passage in my office. I want to know why they did this. Můžu se převléct si za minýho papalárda. Kdo si dovolil nakreslit mu knírek? Did you know how much I had to pay the artist to leave her mustache off in the first place? She'll go crazy if she sees this. To jsou dobrý schody, takový bych chtěl. A hádám, že tady bude zase někdo, kdo chce dostat, prostě po... Ještě další je specialista s kyblíkem na palici. Au, nemlatně. To máš, au, jsi začen. Jménem Galaktického senátu, nebo tak něco. Ale tady je další ten na rozbití, super. Potřebuji se podrbat pod nosem. Já se nejdřív podívám, jestli tu není ještě někdo, kdo chce dostat po čumáčku. No jasně, že jo. Tak, dva čumáčkové. Tak. Tady s tím hezky vymlátím všechny. Aha, tady musím ještě postavit tohleto, to je taky za nějaký bodíky. Super. Tak, to je druhý, tamhle třetí a čtvrtý. To není zrovna nejtěžší na hledání. Ale zajímalo by mě, jako... Jestli někde seženu ten zelený blbinec na tyhle ty... Tak, máme štít. Tak. Jo, se musím odvíst kouly, jasně. A pak se dostanu k teleportéru. Jo, tamhle mám auták novej. Tak, přehodíme na kosmonauta. A teleport. Pěkně. No, super. Moje oblíbený. Závěsná stěna. A v tom naprosto nejblbějším úhlu, jaký může být. No, přesně. To jsem čekal. Takže ještě jednou. Vám to jistě nevadí, že to půjdu opakovat. Ale to ten auták prostě chci. Tvrdohlavost je to, co nás posouvá dál. Mám auták, uhu! Tak. Ale jak se mám dostat tamhle nahoru? Jsou tady nějaký jiný dveře. Co když to tady rozmátím celý? Já uvidím někde tajný dveře. Třeba za obrazem. Ty já dokážu rozmátit křeslo přes zeď. To jsem frajer. Ne, to bude určitě něco tady s tímhletím, ale kde mám sehnat tu blbou zelenou? Tohle je cesta do další lokace, určitě. Protože to je až příliš zjevené, že to nebude žádná nápověda. Pustý, další modrý. Hodí se, ale tamhle je další. Děkuju. Můžu rozbít tu kouli? Ne.
dobře. Tak jo. Někde to tu musí být. Zcela logicky. Leda, že by to bylo odemykatelné pouze pro ty, co zmáčknou tady to. Což já bohužel nejsem, takže v tomto ohledu mám asi tedy smůlu a já se teda vrhnu na plnění dalšího úkolu. Protože nevidím jinde žádnou jinou možnost, než jako pokusit se rozflákat tohle. Což nikdy nejdu rozflákat stroje, který jsem postavil. Ale tady je ten, no jasně. Super, tak to máme tři tyhle ty a tím, jak se dostat tamhle nahoru, to se musíme zabírat. Jdeme tedy pokračovat v cestě. Na to potřebuju horníka. Bum. A hasiče. A ještě potřebuju horníka, jo. S tím jedním si neporadíš. Sekerkou. Ha, salát. Dnešní hasiči už taky nejsou to, co bojovávali. Tak, šup dovnitř. A další bitka, super. Wow, super. Ničení židlí. Opět za další, super. Bodíky. Ne, do odznaku, tak. Ne bodíky jako bodíky, ale... Ještě dva? Tak pojďte. Au. Má pořádná rána, to se musí nechat. Takovou ránu do ater ti dám. Tak ti podkosím nohy, no. Není to jedno. Wow, 10x. Hezky, takže rozflákáme tady ty židličky. Pam, pam. Tady se evidentně setkaly dvě rodiny. Jedna s čokoládovou zmrzlinou a druhá, která preferuje spíše jí vanilkovou variantu. Rozmátíme obě. Nebudeme nadržovat žádný z nich. Když osobně preferuji spíše vanilkovou. Tak. Co tu máme za bárem? A? Tom, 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 to, do, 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 do. Já hledám stopu a už ji mám. Tak. Wow. No jo, no, teď je tu stroječek na změnu barvy, když ji už nepotřebuju. Potřebuju tamhle na to, samozřejmě. Samozřejmě, samozřejmě. Uá, jsem střelec. Fíha. To jsem ale boháč. Tak, to potřebujeme zloděje, takže to je tenhle. To je tenhle frajer. Sezame, otevři se. Oh, vyvalili se. Wow. To teda jako. Jsou plný zmrzlinový maniaci tady. Já mám zmrzlinu rád, jo, ale tohle už trošičku přehání. Ale co se stane, když to zaleju? Vyroste mi něco. Další auták. Hezky. Neboj, ty povolíš. Já to věděl. Žádný stůl, pokud do něj dlouho mlátíte, neodolá vašemu šarmu. Tak a jdeme zase hledat nějakou stopu. No, to nebylo dlouhý. Ale nevydal své tajemství úplně ten stůl. Zradil mě a tak si ponese své následky. Tak, jo, hele, další penízky. Ta-ta-ta-ta. Jsem tak bohatý, že už mi zbývá jenom jeden. Což je super. Tak.
se zamel, demkni se. Tak. A postavíme další zmrzku. Podivu. Co jiného. Jako kdyby tam teď postavil sochu svobody, tak bych se opravdu divil. Dělal bych se tak, že bych se už víc divit ani nemohl. Slovy slavné hry. Já Cimmermana, ale stačí na to tlačit z jedné strany, kamaráde. Nemusíš s obou. Odemčeno. Ze synovy strany. Teďkon z manželčiny, nebo co? That is a pretty unconventional way of locking a door. Že jo, zmrzkou. Tak je to, tak budu asi dělat. How did you get in here? Dveřma. You can't hurt us. Chceš se vsadit, kamaráde? Tak. Ale prosím tě. To se nepřeháněj. To, jak říkal, že stejně tě v té krabici vidím, to je odkaz na sérii Metal Gear, kde dlouhou dobu bylo takový to jako gro, že jste mohli se schovat do krabice a byli jste tím pádem skrytí před zraky strážny. A stačila vám k tomu fakt ten ta blbá krabice. Ano, byly to zajímavé časy. Na hraní. V tom novém nevím, jak to bude, ale jsem na to velice zvědav. Tak, beru bombu, házím bombu, schovávám se za roh. Tak, pozbírám fůru penízků. Aspoň, že přestal ten mrazák. Tak, kolik... Tyjo, to by mi... To bych... Pojď! Je to tam, LEGO City Hero, super. Tak, už nemusíme sbírat penízky teda. Tak, jenom musíme tady dotlačit trubku. Sráč, no. Ale jeden ze tří. Boom. Jeden ze tří. Hele, tamhle druhý ze tří. A tamhle třetí ze tří. Super. Tak, takže budeme mít zase plný odznak. Co myslíte, dámy a pánové? Bylo by to super, ne? Sorry about the frosty reception, mister. Jsi tak strašně vtipnej. Třetí ze tří, jo, zase celý. Woohoo! Tak, super. What are you up to? To jsem dobrý, co? Spravil jsem stroj na zmrzlinu. Okej, frajer. Co jsi dokázal ty? Nic, no. Jsi taky gangster, já jsem hodnej Chase McCain. Ježišmarja, jasně, já to tady to a přitom jsem to měl spustit i už tamhle. Že jo? Jasně, ne. Nebo jo? Ne, no jo, je to tady. Já jsem to tady otočit, ne, si tam blbnout s ním. Ale prosím tě, neboj. Neboj, nebude to bolet, jenom chvíli. Jenom nechápu tu logiku, že mi to spustí, jakože to spustí počítač, když se smíchají dvě zmrzliny, no tak, no jistý smysl to dává, dobře. Pokud chcete míchanou zmrzlinu. Wow, hezky jsem to s ním zase rozbil. Tak, další videjko, super. Au. Hey, get me out of this thing, or Rex or... Rex ain't here. Why did he send you guys? I ain't telling you nothing. It's okay, Vinny. I think I know how to make him talk. Eat some more. Oh, yeah, that... Oh, nobody pressed it. Ow, ow, ow! Brain freeze! Brain freeze! Here comes the aeroplane! Meow! No! Stop! All right! I'll tell you anything! Where's Rex?
I don't know. Honest, I don't. But I know how you can get to a... I meant to do some kind of job tonight in the construction yard at Paradise Sands. You could take my place. You kind of look like me. Hey, you are the same height. If you're lying... Don't worry, Chase. I'll keep him here. I got a few questions of my own I'd like answered. Yeah, no, no. Whoa, is that the blueberry and pomegranate ice cream? Oh, that stuff is amazing. Mm. Oh, wow. That is going straight to my hips. Can I get some sprinkles? Klasika. Dostat pohárem po palici. Tak. A jelikož natáčíme už nějakých 26 minut nebo tak nějak, takže už to bude všechno. Takže s plným štítem se s vámi loučím a vy se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího dílu našeho let's play ze hry LEGO City Undercover se uvidíme zase příští týden. Who's the man?